No vidíš! OK, takže čus. Čau. My vás vítáme u nového videa. Dneska vydali jsme se na skatepark Černý most. Tady ta plazička, co tady je. A můžete si to užít. Čím začneš? Hele, já začnu nějakou rozehřívačkou na tady ty malinký části. A dám si třeba manuál přes tu bedničku, anebo 50-50 bar. To je takový dobrý. Okay. A ještě čum. Tady taky na té bedničce začnu a dám si Feeble Heel dolů a Hurricane. No, dnešek je můj oblíbený den. Ani jeden to nemůže dát, to je fakt jako... Protože já nedělám Feeble Heel, vole. No dobrý, no vidíš. Protože já nedělám Feeble Heel. Hej, bacha, bacha, do serky. Jo! Kámo! No! Dobrý. Máš tam tričko zachycený. Yes. Tamhle na tom railu na Ačku jsem si krásně dal nějaký pořádný tričky. No, jeden a druhej. Druhý si nevzal rychlost, to tak vidím. Tak pojď. Tam 3-6. Yes. No. Ty vole. Tak to si vrátej triky na první, vole. Ty bog. Bam. Chci přijet kámo volno to, jak se to jmenuje, na vysokosti. No, konečně. No jo! Já se těším na ten bar, kámo. Feeble Heel. No! Kámo, to musí být odporný. Yes. Sjeď ty schody. Yes. Fuj. Jdem zpátky. Tak Hurricane tady. No jo. No jo. To jsou triky.
Váša z první? Na první pokus. Hezky! Ty močko. Bez tý nohy, Vášo. No, vole. Teďka jste na mojí hlavě, takže vítejte. No, krásně. No jo, nějaký lehký sérky hodíme. Vojta hodil front feeble whip a já doubla. Mega dobře. No vidíš! A teďka mi psal jsem nech. Yes. OK, tak tohle je konec tohle videa z Černýho mostu. Yes, je to yes. Tak. Mega dobře jsme si zajezdili, občas jsme spadli malinko, ale jinak to bylo dobrý. Yes. Takže čus. Čau.